Ahoj děti. Matýskovou matematiku máme otevřenou na straně nadepsané 5. Plný čtverec a čeká nás třetí cvičení, na které, když se dívám, tak si myslím, že byste ho mohli zvládnout sami. Zkusíte to, na co nejdříve nezapomenete, na zadání. Tak, perfektní, takže si přerušte video. A za chvíli se sejdeme a řešení porovnáme. Výborně, máte hotovo, tak se podíváme na to zadání, co jste přečetli. Napiš kolečka a číslici 3 4 5. Dobře. Tak, prohlédli jste si tady obrázek, spočítali šípky. Vidíte, že jich je tady 5, takže znázorňujete prázdnými kolečky 1 2 3 4 5 a píšete číslo 5, číslici 5. Tak. To se povedla. Tři šišky 3 kolečka číslo 3. Krásná trojka. Tak, čtyři lískové oříšky. Jeden, dva, tři, čtyři kolečka a čtyřka. Šikmo, rovně přetrhnout tu stoličku bez vám. A teďka pět kaštanů, tak jedno kolečko, druhé, snad se mi to tam vejde, třetí, čtvrté, jojojo, jo, jo, dobrý to bude, páté, pětka, takže krček, bříško a nahoru a teďka čepice. Tak dobrý, podíváme se ještě na řešení, to trochu zmenším, no oni ty číslice mají teda možná ještě lépe napsané, no ale jak jsme to dokázali, tak jsme to dokázali. Máte to podobně? Já si myslím, že ano, takže zvládáte počet prvků a psaní číslic 3, 4 a 5.